Zdravím vás z e-shopu Hopsej.cz. Dneska si řekneme něco o klokaních botách, konkrétně modelu KJ XR3. Tenhle model je nejprodávanější, nejuniverzálnější model. Je určen všem dospělákům do nějakých 90 kg. Pakliže máte víc, měli byste sáhnout po modelu Pro 7, abyste ty XR3 příliš nezatěžovali. Jestli máte do 100 kg, tak se ještě dá uvažovat, pokud to je pro vás finančně výhodnější, že koupíte tenhle ten model a tady místo prostředního šlahounu pružiny nasadíte kovovou pružinu, kterou koupíte taky u nás na e-shopu, pak mají vyšší nosnost, jo? Ale lepší je rovnou pořídit model Pro 7, který je robustnější. Abych se vrátil k tady tomu modelu, jak říkám, nejuniverzálnější, je určen jednak k tomu, že se na ně můžete jít zaběhat. 50% našich zákazníků chodí prostě na těchto botách běhat, co je super, můžete běhat po asfaltu, ale i po trávě, takže na rozdíl od bruslí nejste vázeni jenom na cyklostezky a můžete běžet úplně kam se vám zlíbí. Samozřejmě nějaký velký šutry už nebudou ideální, ale nějaká polní cesta úplně v pohodě. Do toho ale ta podrážka je dělaná tak, že ten materiál vám nedělá žádné čmouhy, ať už ve fitku nebo doma. Takže, jak říkám, druhá půlka zákazníků na tom cvičí kengurobik. Určitě se podívejte na našem kanálu, je ukázková lekce kengurobiku. Takže buď to doma před televizí, když si koupíte dívko nebo podle nějakého YouTubeového kanálu, anebo zajdete přímo do fitka, kde se cvičí kengurobik. Výhoda kengurobiku je jasná. Na rozdíl od aerobiku, tady neničíte klouby. Prostě ty klouby nedostávají tak zabrat, protože ty nárazy se tlumí. A zároveň, jak je to vlastně nestabilní, tak namáháte mnohem víc to hluboké svalstvo. Takže rozhodně doporučuji, kdo jednou vyzkouší kengurobik nebo si na tom jde zaběhat, strašně rychle se do toho zamilujete. Je to boží sport. Co se týče nějaký údržby, nelekněte se, když vám to po nějaký době začne malinko vrzat. Je to prostě daný konstrukcí těch bot, nic lepšího nikdo zatím nevymyslel. Občas začne něco vrzat, ono se počítá s tím, že to nevadí, když cvičíte na tom, tak prostě vám tam hraje hudba a není to slyšet standardně. Neskoušejte to radši nějak mazat nebo nějak jako olejovat, protože by se vám na to akorát chytalo víc bordílku. Ono to většinou po čase přestane a kdyby vám to strašně vadilo, tak super řešení a oprava je taková, že si dáte do uší špunty a hudbu hodně nahlas, pak je to v pohodě. Takže tohle a pak v podstatě jediný zásadní servis, který se na tom dělá, je, že podle výrobce přímo v tom návodu, který je přiložen, byste měli každých 150 hodin vyměnit tuhle gumovou pružinu, protože ona se časem vytahá. Samozřejmě nikdo si v praxi nebude stopovat 150 hodin a hlavně každý to využívá jinak, každý váží jinak. To znamená, když tomu někdo hodně dává čočku, tak to bude muset vyměnit po těch 150 hodinách, ale když někdo je lehčí, anebo si na tom den tak jako zaběhat zlehka, tak mu to vydrží násobně víc. Jsou lidi, kteří mají 3 roky, jo. Takže jak poznat, že byste měli vyměnit tuhle tu pružinu? Je to podle toho, že když už došlapujete a po každý ty dvě mušle se vám úplně narovnají, cítíte, že to prošlapujete, tak je na čase tu pružinu preventivně vyměnit, protože kdybyste skákali dál, tak hrozí, že vám praskne tady ta mušle, ten půloblouk a to jsou zbytečné peníze. Lepší preventivně vyměnit tu pružinu, hlavně vás to bude i víc bavit zase, když to bude pořádně odrážet. Jinak všechny náhradní díly jsou k mání na hopsej.cz, takže určitě není problém. Jestli vás to zaujalo, uvažujete o nákupu, věřím, že ano, fakt jako minimálně to zkuste aspoň k nám zajít a můžete si je vyzkoušet, tady v parku se dá proběhnout, anebo kamkoliv po republice vám je i pošleme, takže vy si je můžete na den, na dva půjčit, nevychází to nějak draho, detail najdete u nás na webu, když si je vyzkoušíte, zamilujete se, tak si je u nás objednejte a kdybyste náhodou našli někde výhodnější cenu, určitě nám napište, dorovnáme nebo ještě předeženeme. Tak to je všechno a ať to skáče. Ahoj!